říkal, k vyzvednutí raněného vojáka na palubě jednoho vrtulníku je záchranář, který se slaní nebo z jeřábu pomocí jeřábu SLK 300 ke zraněnému, poskytne mu první pomoc, naloží ho buď do nafukovacího lehátka nebo do takzvaného šátku a vytáhnou ho na palubu vrtulníku. Po celou dobu přeletu mu pak poskytuje základní první pomoc, než jej předají na zdravotnické středisko. Potřeby tady tohoto medaváku si vyžádala vlastně již za druhé světové války, kdy přišli všichni na to, že záchrana těch vojáků nebo lítajícího personálu je velmi drahá, protože výcvik pilotů je drahý a nedá se tak rychle nahradit. Proto později spojenci s příchodem vrtulníků vymysleli tady tuto záchrannou operaci a snaží se každého sestřeleného pilota okamžitě dopravit do bezpečí, tak aby se mohl zúčastnit další operací, ale samozřejmě, jak jsem říkal, netýká se to jenom létajícího personálu a pilotů, ale jakéhokoliv zraněného vojáka, hlavně v současné době po Afghánistánu, kdy má spojenecké síly mají problémy na cestách, kdy jsou na nich připravené léčky a jsou ostřelovány, volají si na pomoc okamžitě vrtulníky s medevakem plus celé bojové zajištění, tak aby mohli okamžitě poskytnout účinnou pomoc těmto zraněným vojákům. Na ploše by měl být figurant, který nám představuje zraněného vojáka, vrtulník, který lítá v pozadí, nám provádí zajištění tady této plochy tak, aby mohli poskytnout první pomoc tomuto vojákovi, zabezpečit jeho všechny základní funkce a mohl být připraven na transport. Sám zdravotník rozhodne o tom, jakým způsobem bude tento zraněný voják transportován, jestli to bude na tom šátku, nebo se k tomu využije to lehátko. Druhý vrtulník nám ukazuje manévrovací schopnosti v malé výšce, při nulové rychlosti, rychlost stoupání. Vidíte, že ten vrtulník může couvat, bočit. Veškeré tyto lety jsou náročné na to pilotáž, protože ten vrtulník se pohybuje při nulové dopředné rychlosti ve čtyřrozměrném prostoru, takže v tu chvíli vám může stoupat, klesat, bočí, vám zatáčí, no a ještě se vám posouvá do boku. Teďka můžeme vidět druhý vrtulník, který nám přilétá k zraněnému vojáku, je nachystané lano na vytažení zraněného a záchranáře. K tomuto budou používat jeřáb SLK 300 a přístovka znamená, že může odvést nebo vyzvednout na palubu náklad na hmotnosti 300 kg. Druhý vrtulník bude zajišťovat perimetr tak, aby v klidu mohl naložit zraněného a aby nedopustil přiblížení nepřátelských vojsk tomuto vrtulníku.